Inspirovat jarem, kdy vše začíná kvést, se nechali seniorky z Lužic. Protože se v tomto období velmi rádi scházejí, rozhodli se, že každoročně uspořádají společenské odpoledne plné zábavy a společných chvil. 3. májovou sobotu v Lidovém domě uspořádali květinový bál. V loni jsme se scházeli, bylo to jako lázeňské odpoledne, letos jsme to nazvali květinový bál, nebo by se dalo říct květinové odpoledne. Snažili jsme se podle toho nachystat, vyrobili jsme květiny z papíru, nachystali jsme nějaké živé květiny. Naše děvčata, seniorky, jsou opravdu šikovné, napekly nám zákusky. Hraje tady paní Šimčíková, je to učitelka z hudební školy v Mikulčicích, v Lužicích vede dětskou cymbálovou muziku a paní Líčeníková je zástupkyně ředitela Lužické školy a ta je vždycky ochotná nám tady s touto hudební aparaturou a ze vším pomoct. V programu nám vystoupili děvčata, oni si říkají zpěvůlky, jsou to děvčata ze Sokola, ale většina z nich je našich členek, no a vystoupili naše členky, které si nacvičili takový malý taneček, spíš dětský, ale bylo to moc milé, pěkné. Vy jste říkala, že loni to bylo lázeňské odpoledne, letos je to květinový bal. Znamená to, že tady tuto akci chcete pořád každý rok v jiném duchu? Chtěli bychom to zkusit každý rok, možná, že to bude zase i trochu jinačí příští rok, možná, že to v tom květinovém duchu zůstane. Nevíme, ještě se namyslíme prostě. Klub seniorů uspořádal společenské odpoledne pro své členy, aby se společně sešli a povykládali si. A jak nám někteří z nich prozradili, vzájemné setkávání považují za více než důležité. Jak se vám to dneska líbí? Ano, dobré, moc veselé, spokojené jsme. A já se zeptám, jak se vám líbí v klubu seniorů, co říkáte na jeho činnost? Tak já jsem první rok, co jsou vlastně, že nejsou ve výboru. Jinak jsem pracovala moře roku a patřila jsem mezi zakladatelky klubu seniorů. Tak teď jsou tam děvčata mladší a se snaží. Já jsem teď ze zdravotních důvodů jako byla doma hodně. Byla jsem na operaci s kyčlí, potom s kolenem. Tak snaží se děvčata, je to trošku omladěné. Občerstvení pro květinový bál připravila takzvaná koláčková četa. Ta se skládá z členek klubu seniorů, které svým uměním obohacují mnohé kulturní události v Lužicích. Také tentokrát měli na pilno. A to znamená, že koláčková četa opět připravila občerstvení? Všecko jako, to už je náš takový úděl, no. Kolik jste museli připravit o koláčku pro dnešní akci? No, dneska jsme koláčky, pekli jsme koláčky, ale na zítřek na Lužák, protože tam budou ty verbíři, ta soutěž, takže to ještě nám vlezlo do toho, že jsme včera pekli koláče ze 4 litrů, ale od pondělka jsme vždycky na střídačku se mnou chodili některé děvčata, nevím, jestli jste to viděli, ten bufet, který jsme teda pekli asi 6 druhů zákusků. My bychom ti chtěli za seniorky a za koláčkovou četu, která napekla vynikající zákusky díky tobě, my jsme ti chtěli moc poděkovat. Máš výborné nápady, vždycky nám poradíš a tak prosím tě, furt nebuď taková na nás nazlobená, když zlobíme někdy. Někdy zlobíme, tak... Ale nic, ticho, takže ti přejeme, aby jsi nám ještě hodně dlouho vydržela, aby jsi měla pevné nervy.